Taky máte pocit, že se svět poslední dobou tak trochu zbláznil? Měl bych pro vás řešení. Představení Blázinec je napsané podle povídek Edgara Allana Poe'a. A to byl, jak známo, mistr v bláznění. No tak přijďte. Třeba uvidíte, že to s náma není až tak špatný a uleví se vám.